Město Cheb má v rozpočtu již několik let peníze na vybudování nového skateparku. Vytipováno je několik míst, kde by mohl prostor pro příznivce extrémních sportů vzniknout. V rozpočtu peníze už máme několik let a na co narážíme, tak je vytipování místa. On totiž v Chebu kdysi byl, na Hradčanech, kousíček od sídlištní zástavby. Bylo to bohužel na takovém místě naprosto nevhodném, protože to bylo oploceno neprůhledným plotem, takže se tam děly věci, se kterými úplně místní nebyli ztotožněni. A my hledáme nějaké místo, které bylo otevřené, tak aby to nabídlo takovou vstřícnost a jasnost. No a s tím je trochu problém. Máme vytipovány 3 lokality, není to projednáno s místními obyvateli, musíme udělat ten první krok, to jest vytipovat. Peníze v rozpočtu máme i v rozpočtovém výhledu, rád bych to ještě během těch 2 let postavil a doufám, že se to podaří. No my máme v rozpočtu 5 milionů korun, což na takové to jako středně velký skatepark by bohatě stačilo. Myslím si, že to, co tady město potřebuje, je to odpovídající. Zajmenovat některé vytipované lokality pro skatepark? Tak lze, ale tak je to zatím prosím předběžné. Je to na spáleništi prostor, kde byl kdysi prodejna ojetých automobilů. To je jedno místo, pak máme jedno vytipované na krajince na tom levém břehu, uvidíme, které z nich by šlo. A třetí místo je v Břehnické ulici, tam, kde kdysi byly zahrádky, zase to by možná bylo i nejlepší, protože by to dělalo takovou šňůrku těch jednotlivých zařízení, to znamená minigolf, tenis, lukostřelci, tak by to pak jako bylo všechno v jednom prostoru.